Dobré ráno, dobré poledne, dobré odpoledne, dobrý večer, dobrou noc. Jedno kdy nás posloucháte, jméno Martin a já vás vítám u další epizody podcastu Gay Guys. Mými dnešními milí hosty jsou Venda ahoj. a Jarda, ahoj. ahoj. A dneska se budeme bavit o... Uh, Mr. Berček, já. Vidíte, že máme všichni tady ty, uh, kdo koukáte na záznam, že máme všichni firmní trička, tady takový týmový Mr. Bear A uh, budeme se bavit ještě o, jak na, o volbě, budeme se bavit o Prague Bears, o tom, jak vy tam vlastně fungujete, co všechno tam uh, děláte, že bude nějaký uh, Bear uh, International Prague Bear Summer, abych to řekl správně, no. jsem se tady musel podívat na přípravy, ale budeme se bavit i o Mr. Bear Europe. Což podle mě plno ano, ano. českých posluchačů vůbec nezná, že něco takového je. Mimo jiné, to mělo i pauzu. Uh, takže to je všechno, co nás čeká. A v bonusovém přídavku nás potom čeká, že se s náma podělíte o fuck-upy, co se staly třeba při organizování mistra Bera a podobně. Mm -hmm. uh, máme tam připraveno, tady už jsem tak jako uh, s chlapců dostal v předstihu uh, nějakou party se šlehačkou a úklidem a <laughs> nějaký další věci. Takže máte se určitě na co těšit, bude to i lehce explicitní. Mm -hmm. Takže to bude až v bonusovém přídavku na Forendors. Uh... Ještě než začneme, tak ještě nás čeká takové naše klasické nové promo okínko, takže vás upozorním na několik málo věcí a to na www.geigeist.cz najdete jednak, jak si podcast předplatit a získávat epizody o týden dřív a získávat epizody i s bonusovým přídavkem a podcast podpořit. Dále tam najdete odkaz na shop.geigeist.cz, kde si můžete koupit merčový kšeltovky, batušky, trička, joxy, limitovaná edice, růžový joxy, kinky guys, jako to každý. you <laughs> Uh, musí mít doma každý chlapec. Uh, dokonce to uh, na oslavě podcastu uh, Gay Guys kupovali i děvčata uh, svým chlapcům. Normálně, mm -hmm. jakože heteropárech. Ono se uh, o joxy jako mm, jako takový většinový názor, že je to spíš taková jako gay záležitost, joxy. Ale vůbec to tak není, takže nebojte se, děvčata, co posloucháte, to koupit i svému chlapci, v případě, že doma nějakého máte. Děvče, děvčata, to asi úplně nebude ono, ale tak když tak vymyslíme nějakou jinou variantu, třeba tu kšeltovku. A potom ještě upozorním, že stále běží spolupráce s gaymegastore.cz, kde, když zadáte do košíku Gay Guys 10, tak dostanete 10% slevu, takže všechny dilda a různý hračky, pouta, kondomy, lubrikanty, psí masky, nějaký fancy fetišácký oblečky a podobně. Všechno to tam koupíte, mají tam toho jako vagón, takže nebojte se, buďte hraví a zábavní, protože kdo si hraje nezlobí a můžete si hrát s hračkama s 10% slevou, takže gaymegastore.cz a slevový kód GayGuys10. Když tak to najdete i na Instagramu, takže tam koukněte taky. Tak, toť naše promo a teď už chlapci jdeme k vám. Takže mm -hmm. začneme uh, klidně u Vendy, jestli můžeme. A já mám takový ty otázky. otázky. Kolik je ti let? Je mi 22. To je krásný. Je, já bych taky chtěl, by <laughs> <mě> bylo 22. <laughs> to je úplně boží. To je vlastně takový mládě ještě. Ano. Já bych řekl, abych to neměl úplně hodnotit, abych si měl jenom ptát. Uh, původ, odkud pochází, kde žiješ? Pocházím z Vlašimi, což je středočeský kraj a bydlím v Praze. Uh -huh, uh -huh. Uh, co je tvé práce, nebo jestli ještě studuješ, nebo jak to máš? No, já jsem takový věčný student, takže studuju občas. Občas jenom pracuju a jsem účetní. Mm -hmm. A jak se identifikuješ? Jako muž. Jako muž, výborně, to je někdo připravený na mou otázku. A jsi single nebo zadaný, víš, když tak dáme nějaký odkaz třeba na Instač pod epizodou? Jsem single. Jsi single, výborně, takže dámy a pánové, to asi spíš pánové tedy, tak tady Venda je single, takže když tak bude odkaz pod epizodou. Tak teď Jára, mm. Jára, kolik je tobě? 28. 28, o kus víc. Odkaď pocházíš, kde žiješ? O, jsem z Vysočiny, ze z 10. nad Sázavou, takový malý městečko na Vysočině a teďka momentálně žiju v Praze už asi 8 let. Uh -huh. uh, co je tvoje práce? Uh, jsem stromanažer A uh -huh. uh, jak se identifikuješ? Jako muž a medvěd. Jako můžeme Medvěd, Výborně to máme. lepší, ještě takový širší. Asi single nebo zadaný? Záleží na denní době, ale zadaný. <laughs> Záleží na denní době zadaný. Takže možná večer na party uh, uh, se tváří spíš jako single <laughs> u baru. <laughs> Skvělý. No a já bych ještě tady k tomu podotknul, že vy v rámci vlastně Medvědí komunity a volby Mr. Bear Aha. jste oba dva obhájili jakýsi titul. A teď, a teď já to nemám pev případ, tak doufám, že to nepodělám. Takže já byl Mr. Bear 2020. A 21. A 21. Protože, je COVID. Protože já, covid. Já jsem byl covidový. Ty jsi byl covidový, takže jsi to vy, jako vyžral dvakrát. Přesně tak. Mě teda dali o, tam do informací, že můžu jenom jednou za život, jo? takže já nevím úplně, jak se tohle dělá, ale to skáka tady kajzerka měla nějakou jako extra busty. Dobře. A Venda je vicemistr B 2022. Dva. – Tak, váženě milí, moje příprava dneska není úplně stoprocentní, jenom 99,9. Takže uh, bych ještě teda měl ale doplnit v rámci, aby jsme to měli kompletní, že má maličkost teda obhájila letos titul Mr. Bear 2024. Tak. A, takže proto máme všichni ty firmy trička a já dneska tady budu mít takovou jako dvojroli, ale já bych a, se radši furt stylizoval do té role moderátora, než abych jako úplně vyprávil o těch medvědích věcech, to bych radši nechal na klukách, ale aby jsme to tak jako upřesnili, jak vlastně ty věci jsou, a, tak, a, tak jsme vlastně všichni součástí nějak jakoby medvědí komunity a, a, všichni jsme vlastně si tou volbou prošli a mm -hmm. získali nějaký titul, takže jsme tady tak jako na jedno lodi, ale jak říkám, já byť jsem si vzal na medvědí tričko, tak se budu snažit být spíše za moderátora to dá spíš ty rozumy dostávat z vás, než abych tady jako vyprávěl. Pojďme k tomu, co jsou vlastně Prague co je to za skupinu, jak to funguje. Klidně bych to vysvětlil i jako, že úplně od základu, že to možná poslouchají lidi, kteří to slyší úplně prvně, tak aby jsme to, aby jsme to krásně přiblížili. V podstatě Prague Bears vznikla ta myšlenka po tak by udělat takovou organizaci, združovat jako muže, který mu jako mají rádi určité muže hmm. a združovat to, spojovat to v té ještě v té době, když to vznikalo, to bylo, potřeba se jako skupovat nějakým způsobem a vlastně užívat si hezký, čas spolu. Prostě vlastně hmm. pořád hmm. jako akce spolu, výlety a podobně, že to jako vzniklo jako, jako pár ta přátel, pak se to vlastně rozrůstalo, rozrůstalo do oficiální organizace, která vlastně vznikla v 2012 hmm. a od té doby to furt jako pokračuje, roste. Jasně. Takže o, úplně původně bylo to sdružovat kluky, přece vážně, vážně geje. Většinou byly jakoby, takový, jako medvědí postavy, což přesně bylo založené na tom zevnějšku, ale postupem času se nám to teď asi posouvá trochu a už nejde tolik jako o to, že o, to musí vyložit medvědi, ale že je to celkově jako skupina, která sdružuje mm -hmm. jako všechny příznivce, všichni, kdo chtějí přijít a není, nemusí být ani tlustý, ani chlupatý, že to tak řeknu, může to. a může být hubený a hladký a může to být ve finále i děvčata, které třeba jo, přijde na nějaký ten event. Tak, no, ta doba už se tak posunula o dopředu hodně a už to vlastně není takový, to, že se združujeme, aby jsme prostě byli spolu někde skovaný, ale uh -huh. už je prostě možnost prostě vyjít ven prostě a být vidět, a že se otvírají dveře postupně všem možným. A my, se na to, my na to jako v Praze stavíme, prostě, že jsme otevření pro všechny. Uh -huh. Uh -huh. Doplníš ještě něco, Vendo? přišel, jsi tak jako nadechoval, že <laughs> jsme ti <tě> nevzali <laughs> trošku vítr z A tady, o, o, ještě jako v tom počátku to nebylo jenom pro chlupatý muže, ale vlastně mm -hmm. pro všechny, kdo mají rádi ty medvědy. Nebo kdo mají rádi medvě, že, že prostě je to spíš najít si novou sortu přátel, s kterýma trávíš čas a proto to vlastně vznikalo, aby, to, aby tu něco takového fungovalo. A vlastně společně se jezdilo do zahraničí a takovýhle, takže Mít takovou tu podporu těch přátel, no, který mm. mají stejný zájem a stejný smýšlení. Mm -hmm. A hlavně je to asi bezpečný prostor že, jo, pro ty lidi, tak. protože tam, když vlastně přijde kdokoliv, tak je to takový jako nesoudící prostředí, každý tam může být jako sám sebou, je tam jako hrozně moc respektu, to znamená, že vlastně nikdo nemusí uh, mít pocit, jestli tam jako patří, nepatří a podobně, všichni jsou jako vítaní. Takže to bych řekl, že je taková jako za mě jako jedna z nejdůležitějších jako myšlenek, že vlastně takový jako safe space, mm -hmm. že těch akcí se může účastnit vlastně kdokoliv a nesne, nesetká se s nějakým hejtem, ať už z jakýhokoliv jako těch... těch yeah. Nikdo tě nesoudí za to, jak vypadáš. Nebo tak. Přesně, nebo... Já, možná za to, jak se chováš. Ale, a je, ale, ale samozřejmě, to... když se neumíš chovat, tak jako to A je... To je asi nějaká jako úplně elementární to služnost, výjimky, takže to, to už je výjimky. ve společnosti ano. obecně, to není už úplně založen asi na té na komunitě. A co všechno vlastně Prague Bears jakoby, jak funguje? Co všechno pořádá, nebo a kde se vlastně můžou lidi družit? Um, tak Prague má vlastně pravidelní setkání Každou středu bývá Medvědí pivo, když samozřejmě není nějaká výjimka, ale o tom se informuje normálně na webu. Máme tam i kalendář, kde vlastně je rozpis celých těch akcí na většinou na celý rok. A potom každý měsíc se pořádá party Medvědí, která je spojená vlastně s gumáckou skupinou tady v Praze. A potom jezdíme na on-tour, to znamená, že jezdíme na nějaký event, občas do zahraničí, občas tam i něco děláme, že třeba v pol Břeh máme pražděný do Polsko, tak tam děláme třeba vycházky a pomáháme tak těm organizátorům. Pak pořádáme třeba bigry na některých jako eventech v tom zahraničí, že tam naši kluci hrajou a takový a potom máme dva velký eventy a to je Bear Pride Čechia a Mr. Bear Election a International Prague Bear Summer. Mm -hmm. Mm -hmm. A ty party, co jsou každý v městí, totiž bychom se klidně mohli trošičku zastavit, mm -hmm. vlastně se to teda jmenuje Bigger Party. Přesně tak. Mm -hmm. A můžeme klidně říct, že to je většinou první pátek měsíci. Bývá to většinou první, první pátek, pátek měsíce, abyste tak jako věděli, že skáka první pátek, kouknu na kalendář a vyrazím. A klidně můžeme říct, že je to v Praze, v klubu Heaven. Ano. V uh Gorazdově -huh, no. ulici, to je taky jako dobrý vědět. A, a zdravíme. Kousek tančícího domu. Ano. Kousek tančícího domu. A zdravíme a, a zdravíme a, Heaven a jejich... A, personál a ty, co se tam o to jako staraj a pana majitele a, a tak různě. A, takže to jsou naši kamarádi, protože, a protože tam se organizují právě ty Bigry a na těch Bigger Party teda hrajou vlastně jakoby Bear DJs, jak si říkají. A to je vlastně organizovaná skupina DJů z Evropy, kde vlastně pod tou záštitou nebo pod tou značkou Bear DJs jsou je spousta lidí z Německa, z Rakouska, z Polska. A takhle společně občas jako vystupujou někde, hrajou, takže se domlouvají a pak právě u sebe v těch státech jako společně hrají a tak. Mm -hmm. na, těch, na těch různých mm -hmm. partych, mm -hmm. no, na no, bigger, bigger Parties. No a na ty Bigger Party vlastně není to jenom pro medvědy, protože i když by to bylo jenom pro medvědy, tak je to stejně jako otevřen všem, kdo chtějí přijít, ale tak. zároveň uh, se spolupracuje s dalšíma skupinama, což je teda Czech Rubberman. Czech mm -hmm. Rubberman, pak a. máme vlastně Czech Papy ještě vlastně, ještě tam ještě, ještě čes, česí taky, uh -huh. Ta chodí míň, ale taky se tam objevují. Gajnéři, kdo by nevěděl, to jsou ty, co rádi papaj, nebo se tak navzájem krmí a mají rádi ty ano. velký těla a ty uh, knoflíčky, co pnou, takže já i občas od nich sklidím nějaký plusový bod, jak mi to sluší. Takže uh, taky jsme měli epizodu, koukněte uh, do historie a je tam epizoda o gainingu a feederismu a tady těch věcech, tak to já tak jako doplním, jako takovou vsuvku a Man, tak to jsou zase ty, uh, to jsme měli epizodu s Vojtou, Vojtu zdravíme. A to já vždycky zdravím rád, protože ty mají ty latexové oblečky. Ano, vzhledem, jak, jak, se jim nesmí říkat oblečky, tak neříkejte to můžu jenom já. Já jsem jediný v Čechách, kdo nesmí říkat latexové oblečky, to už jsem tady mo moc krát zmínil. Takže těch tam taky chodí kopice, a takže vlastně tady je vidět, jak je to různorodý ta skupina, že Přesně není tak. třeba uh, být a podobně. Dokonce ne. jsem tam viděl i pár děvčat. Jo, občas, občas chodí vlastně děvčata i se pobavit se svými manželi, příteli nebo partnery a tak. Nebo kamarády z medvíma. kamarády, kamarády. Jasně, tak. Ty dvě jsou to všem. ta party začíná většinou v kolem devátý? Kolem osmi. Osm, takže od toho tohoto začíná. A je to až do rána. Do, no, poslední neodejde, <laughs> dokud poslední nevodejde. dokud poslední nevodejde. dokud majitelé dovolí, tak to no jsme... Dokud majitelé dovolí a dokud <laughs> a poslední odejde. To tady můžete klidně dát jako uh, poslední bigger, jak to, jak to dopadlo. Nějak a... dobrýmu mu chlapci, pojďte, <laughs> aby jsme věděli, že je to zábava. Uh, no. V podstatě jsme v sedm ráno šli na tehy rovnou z party. V 7 na, náplavku. Tam jsme ano. byli někdy do, do těch půl sedmi. Dali dvě, jsme a... si svačinu, no kde jsme si sekanou v housce a šli jsme pinka domů. Já, no. Někteří šli do práce, to je zdravíme ano, více mistra letošního, že jo, ty šli rovnou do práce. Takže vidíte, že je tam velká zábava. Dokonce v Hevnu o, došly tři sklenice třešní do Čupita, jak Js, jsem si tak jako tak. Jo, povnímal na sociálních to, sítích. To se stal vlastně naším oblíbeným drinkem od Naked Party nebo Underbear Party v, povolbě volbě Mr. Bearals, co jsme měli v neděli tak tam to nějak jsme nastartovali a teď už to nějaký nějak jede. Čupí jako že... to jedem, Čupíta, no. máme rádi. No. Uh -huh. Čupí ta frček. <laughs> Nejí nám potom tolik blbě. <laughs> <laughs> Nejí nám blbě. blbě. A když jste tady ještě zmínil, ty jsi zmínil Underbear, uh, respektive Naked Party, ono to nebylo no. úplně naked, byla to Naked nebo Underbear Party, to znamená ve spodním Prádle nebo Nazí. Uh, možná bych si ještě zmínil, jaké je třeba vlastně dress code nebo jaká atmosféra těch Bigger Parties, protože na, taky na Bigger není žádný to je všechno dovolený a takže tam vlastně, jak říkáš, ty v těch latexových světech tam můžou být a, a lidi můžou tam být jenom v joxech, nebo můžou mít normálně kratě tričko nebo kaloty tričko, mikinu, klidně bundu, záleží, a, co jim je Časný prostě pohodlný. Dresko není povinný, ale je doporučovaný, že je to jako... Můžou si vzít nějaký můžou... svůj gear, nějaký... Mm -hmm. Přesně no. tak. takže skákat můžete být i odvážný ale můžete stejně tak přijít normálně jako že v civilu, černý triko, šortky nikdo to nemá problém. problém což je strašně důležitý říct, jo, protože když se tam někdo jako chystá třeba poprvý, váženě měli kdo posloucháte a chcete poprvé tam přijít <laughs> tak to vůbec není žádný problém, seberte jako odvahu uh, nic není jako uh, že byste museli něco splňovat přijdete, zaplatíte vstupný, to je tušin dvě kila, dostanete drink v rámci toho vstupního. Když přijdete včas, tak ho snad možná nějak neplatíte nebo snížený, ano, to se vidíte na webu. A, a, je jedno, jestli přijdete zkrátka v nějakém fetiš v oblečení nebo latexovém oblečku, ano. a nebo, mm -hmm. nebo přijdete zkrátka u v civilu, takže můžete přijít u v civilu a můžete přijít jenom na chvíli na drinku a podívat se, zavnímat to, pozdravit tam někoho, pozdravit. Já chodím třeba docela pravidelně, tak pozdravit třeba mě a podobně. Takže to je jako strašně, strašně za mě sluná, jako zpráva, aby se lidi nebáli přijít. Je důležité ještě připomenout, že vlastně nemusí přijít v tom oblečení, a, ale můžou si ho přinést a tam se převlíknout. Je tam prostor pro to, to oblečení mm -hmm. vlastně... To, tam šatná, tam skřínky. Jo, jsou tam skřínky, dá se to uložit, takže je možnost se převlíknout tam, uh -huh. aby to nebylo tak. Super. Uh, tím jsme teda prošli snad vyčerpávajícím způsobem bigger party uh -huh. a teď nás čeká uh, International Prague Bear Summer, uh -huh. což teda má na starosti zejména uh, jára, protože tak. Venda ten řeší Prague Bear, uh, Bear Pride Czechia a Mr. Bear Election, která uh -huh. vlastně letos už proběhla. Uh -huh. K tomu se pak vrátíme samostatně, ale pojďme na to uh, Prague uh, International Prague Bear Summer. Co nás čeká, kdy to bude, na co se můžeme těšit, zkrátka je to tvý. Uh, pr Vlastně Právě vlastně samou, ono to běží ve stejném da datu, jako je vlastně Pride, mm -hmm. Ten Pride Weekend, že vlastně to jede simultánně s tím, s tím, že jsme vytvořili spoustu event eventů vyložených jako pro medvědy, aby se při Pride jede pro vš všude mož pro všechny jako možné druhy mm -hmm. tak eventů, takže jsme toho využili, že jsme si udělali ty med medvědí eventy simultánně mm -hmm. s tím. Takže máme tam od párty, od, od, od pikniku, od, výle, od různých jako výletů po, po okolí. Máme tam nahý koupání, tam máme ve Vltavě. Mm -hmm, to máme ovšem. každoročně. To je velice oblíbené, hlavně u, u, u zahraničních hostů. Mm -hmm. pochopitelně, pochopitelně se přidáváme do průvodu. Mm -hmm. pa, vlastně, pak to máme tam velice zajímavý event, pro, převážně pro Česk pro, Česk, pro Česk, pro Čechy, že máme ve, každou středu tam máme ze životem 90 spolupráci, že tam máme setkání, Mezi generační Mezi to asi vždycky pamatuju, že tam čtu v tom programu a to ten, ten název, pardon, já ne, nemyslím to nějak špatně, ten je strašný. Ale vůbec je to nechápu, co se super. jako děje. Jo. Takže pojďme, <laughs> uh, asi projdeme ty jednotlivý tak trochu jako <laughs> eventy, teď máme ten seznam, tak pojďme začít klidně to mezigenerační svačinou. Ta je teda s organizací Život 90, je, to, ka, je to ve středu, to v ten Prideový týden, ano. takže Prideovej týden, prosím vás, je druhý týden srpnu, jestli Vědě, mě jo. můj mozek nešálí. Kompletní program samozřejmě najdete na webu Gigbers.cz, mm -hmm. to jste? Jo. Dáme odkazy pod epizodu, znáte to. <laughs> a na webu uh, gigas.cz jsou všechny, to je jasné. Uh, a co teda je mezigenerační svačina? Pojďte to zličtit, to je strašný název, to je <laughs> úplná šílenost. Mezigenerační svačina je vlastně. On, on ten název jako to říká. A to je. Život 90 má taky svou duhovou část, mm -hmm. kde vlastně spolupracuje s uh, lidmi, kteří jsou. Uh, tady po většinu jako nejsou nebinární nebo takové, ale jsou to starší lidi, takže jsou převážně jenom gay nebo lesby a vyautovali se v pozdějším věku a mm -hmm. spolupracují právě s tím životem 90, že tam společně chodí, baví se, mají, to, mají takový svůj safe space, mm -hmm. takže takže tam fungují a my každou tu středu s nimi vlastně pořádáme, nebo každou středu v Pride období s nimi pořádáme tu mezigenerační svačinu, že doneseme jídlo, oni občas taky něco donesou, doneseme nějaký pití, Život 90 nám poskytuje jako vodu, čaj, kafe a bavíme se s nimi, povídáme si, máme na to asi dvě hodinky, to tam jsou vyčleněné, takže, všem, takže všem. se s nimi bavíme a už máte zkušenosti ano, přesně, přesně, mezi těma generacemi, Takže tak, vy přesně. jako mladý ucha si troufnu říct, 2028 20, 20, 20, 20, tam přijdete, a tam jsou třeba lidi, ve, jako ve věku třeba středním, starším, až třeba seniorském nějaké. A tam zkrátka jakoby napříč těma generacema, jako konverzujete, vyměňujete si zkušenosti a, a, a nějaký zážitky a, a tak podobně a domlouváte třeba. Přesně, no, občas se zajímavý poslouchat jako těch příběhy těch starších generací, jak to vlastně bylo za jejich za mládí a takhle. Mm -hmm, mm -hmm. To občas jako je jako, by si to měla poslouchat jako víc lidí. Že? že vlastně můžu dojít třeba i k tomu, že si můžou trošku vážit toho, co, že by dneska co jako nemáme tak. ty práva kompletní, furt jsme tak jako vnímaní, asi to neodpustím, jako občané druhé kategorie, třeba co se manželství týče a podobně, mm -hmm. tak, tak vlastně je ta situace je významně třeba lepší, než to bylo za minulého režimu, kdy přesně vlastně tak. člověk ani nemohl říct, že je gay. Vlastně. Ano, přesně tak. A se, nebo potom přišli, vystříleli jim klub, kde jako měli, uh, měli vlastně informaci, že jako tam se scházejí takovýhle lidi, mm. tak uh, tam přišli, vystříleli spousta, jako utekla, jo, a mm. Přesně tam, je tam tenká, já vím, že dva roky zpátky, když tam byla paní, ta, tak asi, tak teď, teď jako asi kolem 70. je, tak má vlastně během komunismu byla, pracovala v někde na nějakém vládním úřadě, tak tam vlastně právě jako příběh, že ona že taky bylo i v Praze nějaký sejí že tam jako chodila se vždycky večer po práci jako skovat. A pak ráno, když šla do práce, tak prý celou cestu musela stát a říkat si, jsem normálně, nejsem lesba, jsem normálně, nejsem lesba. A tak uh -huh. takhle šla do práce hodinu pěšky a řík, to opakovala, aby to v té hlavě udržela, aby prostě ne, v práci neujela. A uh -huh. v ten moment, když to právě, tak jsem jako tam seděl, jako koukal jsem, jako říkal jsem, OK, uh -huh. tak uh -huh. jako jo. Tak hustý. Takže proto to děláme, že prostě, uh -huh. aby si lidi uvědomili, že vlastně to, co dneska máme, a všichni říkají, že už to je málo, tak vlastně je to jako víc, než jako měli oni. No, Asi zase to, z druhé strany to dává jako tu myšlenku toho, ty, že třeba jako nepřestat vlastně jako bojovat. Jo? No, že, že furt už... jako o ty práva, které máme, můžeme zase z druhé strany mm. jako snadno přijít. No, protože proto, podíváme tak. se takhle jako k našim východním sousedům, že jo? situace na Slovensku teď budeme mimo jiné natáčet epizodu. Mm -hmm. A, a bože, když bychom zašli ještě na, Maďarska a nebo ještě dál, tak to je úplně Všetě hotovo. Dál, no. a, ale pak se můžeme podívat i na událostech, nechci zabíhat konkrétně, ale třeba i v Americe, kde ta situace ve všech státech není taky jako úplně optimální. A, takže to nám dává jednak a, tu informaci, že bychom si měli těch svých práv vážit hlídat si je. a zároveň bychom neměli předstávat vlastně s tím bojem a, za ty práva, protože a, ještě stejně nemáme jako všechny. Nemáme vyráno, způsobem, vyráno. Takže a, takže vlastně jako usnout na Vavřínech, zejména a, naše třeba gay komunita v nějakým jako pozdějším produktivním věku, která se má vlastně reálně, a, relativně dobře. Mm -hmm tak tak by to neměla přestat vnímat, protože když pak slyšíte, jak to bylo třeba, a to není tak dávno, že jo, to je 30 nevědavno. let zpátky, nebo 35 let zpátky, takže to je jako, to je síla. Takže to je mezigenerační svačina. To jsme, ještě možná dvě informace, je to teda ve středu v Prideovým týdnu a kde to probíhá, je 90. 90. A život 90 je, kde? Karolína je... Karolína myslím. Někde tam Je to je to ulice Karolína Světlý, ale Koukneme. A Já, tam tam oni mají svůj prostor, Oni mají, mají svůj probíhá to přímo u nich. Mm -hmm. Dobře, tam, tam je divadlo a všechno, je to je taky komplex, to komplex. super. Co tam máme teda dál? Pak jsme říkali, že máme piknik. Pikni, piknik. Piknik kde probíhá, piknik, na Střeleckém ostrově. Vlastně souběžně, jak je tam Pride Village, tak vlastně tam vždycky děláme minimálně jeden den v tím týdnu, že si tam máme piknik. Plus pak organizovaně jdeme ještě na HIV testování, jak tam má stánek, AIDS pomoc, takže se tam jdeme organizovaně to testovat. Mm -hmm. Takže na ten piknik, když by člověk chtěl přijít, tak vlastně bude to nějak, jak je střelák, Pride Village, a tam se rozhodí deky, každý přinese něco dobrýho na zub, to se tam tak jako pošeruje, nebo si s ní to svý a nazdar. Přesněte. A... Přesněte. A... My šerujeme. šerujeme. všechno. A... Dobře. <laughs> <laughs> se dělíme o všechno. A tady jsme v Gay Guys, jo, to musíme slušně. A, takže Uh, takže tam je vlastně piknik a tam se může pokecat, uh, strávit příjemný čas, seznámit se a podobně. Přesně a pak teda poky po pikniku uh, značně posilnění jdete uh, se nechat otestovat, jakož to taková jako motivace, sou náležitost uh, do toho stanu, co provozuje teda Dům světla neboli uh, Česká České. společnost i mm -hmm. s pomoci. Mm -hmm. A uh, tam se necháte otestovat všichni, abyste viděli a znali svůj status. Přesně tak. Taky a hlavně, abychom i podpořili a zároveň a sdíleli na sociálních sítích, že vlastně lidi se můžou přijít otestovat. A... Šli příkladem a no, takzvaně. Přesně, tak. přesně, tak. přesně no, tak. v pořádku. To chválíme a souhlasíme. Uh -huh. uh, takže to byl piknik. Pak teda na hikopání ve Vltavě. To zní dost uh, odvážně, řekněme. <laughs> Kde se koupeme a jak to probíhá? No, na to místo se každoročně mění. Jeden čas se jezdívalo na počelnický rybník, a pak vlastně po loňském... Tak to pak není moc vltava. No, no, to, po... říkám, že se to... místo se mění. A tak. že vlastně loni jsme po černický nebo ve stádiu, aby jsme se tam mohli jako koupat, tak jsme mm -hmm. přesunuli se vlastně k dovetavě. Myslím, že to je mis. Most... Uh... Je to pod braníkem. Pod bráníkem, jo, Mokry, je. Most inteligence, Oni ano. ho teď rekonstruujou a tam vlastně pod ním, jak tam golfový hřiště, je tam hamr braník, volejbalový a různý sportovní areály a tam je taková jako uh, louka a vím, že tam občas jako jsou lidi, co se opalujou, nebo i třeba nudisti, takže ano, na to konto vlastně no, tohle. Ten tak. To. Tak dobrá zpráva je, vážení a milí, že je to Vltava nad Prahou, takže Vltava o něco čistší, než Vltava pod Prahou. Přesně tak. Přesně tak. Jo? To bych <laughs> zmínil. Samozřejmě to, co ve Vraném už tam pustili, tak to už tam proplave. Ale, ale řekl bych, že to je ještě takový použitelný. Takže tam bude i letos to koupání? I letos to bude, přesně mhm. tak. Takže na týdnu do pláži. Takže kdo chce, bez plavek může. Tam nebudou poorční. Kdo chce v plavkách, tak může, může taky. v plavkách. Taky, ano. Jo? A, a který den v týdnu náhodou víme? pátek, pátek to byl. Pátek pátek ale když tak jako všechny ten program znáte to na webu. A, takže to je na koupání. A co tam bylo ještě další akce? Ještě něco bylo? O, pak organizujeme ještě jakoby vycházky s průvodcem po Praze, ale to je převážně, to je prosiznice. převážně. Mm -hmm. Protože je to International Black Summer, tak to znamená, že přijede i plno uh, příznivců třeba medvědí komunity ze zahraničí, tak aby se podívali na Prahu. takže to pro nás třeba Pražáky, a tak možná třeba nějaký, nevím, Brňák nebo, nebo Plzeňák by si rád Prahu prohlídnul. Ale jako určitě to zajímavé je pro Pražák a myslím si, že ne každý Pražák zná tu historii té Prahy mm -hmm. a když tam jsou ještě nějaké jako mm, dovědky k tomu, jaký co mm -hmm. neznáš, Já, úplně je to dobrý. Hlavně, to po, hlavně průvodce nám dělá Pride for Gays, takže mm -hmm. oni to dělají i zaměření na gay historii v Praze. Že to okay. máš takhle spojený tak to, znamená, to, to, bych neviděl ani mm. no? je, je to teda Prague for to, pro no. to je jako mm -hmm. prů... Petr, pro poko, Petr pro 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 je ten průvodc, a provádí jako po Praze, dělá průvod. Pak napíšete to, jsme mm -hmm. To bysme i epizodu mohli udělat. A vlastně to se ještě bude změna, že máme, každé, další máme v angličtině, ale to poprvé budeme zkoušet ve francouzštině. Že budeme mít vlastně anglickou a francouzskou prohlídku, že zkusíme, jestli o to bude zájem o francouzštinu. O a, a česká teda nebude. Česká, česká nemůže. Česká ale jako, jako zvládlo by se to, ale tam zvládl není zase takový zájem. velký zájem, takový o zájem to. No. Jako když bude spousta Čechů, kteří budou chtít jít a neumějí nebo nezvládají angličtinu nebo nechtějí zvládat, tak dá se to zařídit. Máme jako dostatek provozů, který by to zvládli, hmm. ale Jasně, tím o to zájem, úplně nebyl jako zájem. Když aby bude to zájem bylo může být i česky. Může může česky, může může česky, může česky takže to je prohlídka, mm. pak teda určitě je Bigger Party v rámci, party. tak po... to už jsme hodně probrali, co je to, Bigger Party, takže to ta bude i v rámci v toho Prideového týdnu v pátek. Ve, ve středu máme vlastně Pride Party v hevnu, mm -hmm, mm -hmm. to bude vlastně, ta party jako každá jiná, to vlastně není, Jasně. U, pak máme saunu, saunu no. s live, live DJ, ve čtvrtek. Mm -hmm. Ten bude na celý večer. Takže to je uh, v Sauně David. V Sauně mm -hmm. David, přesně tak. Ano. A budeme mít DJ a budeme tam mít jako. Já už jsem sauně... na jedné Sauně byl, protože ta byla i v rámci Medvědího týdne, jaře. Mm -hmm. a je to v Sauně David, tak ještě klidně můžeme říct, že sauna na David je vlastně v uh, Kardině. Mm -hmm. Za Florencem kousek, to je Sokolská. Sokolská, uh, Sokolská uh, pardon, uh, Sokolská. Uh, ulice, takže tam to nejde, taková fialová cedule, zase na webu informace, a v Sauně je teda vlastně Sauna pára, výřivka, relaxační místa, Přesný. je tam bar, takže si může dát drink, i pizzu tam udělá, a může Přesný, se tak. tančit, bude hrát DJ, to bylo jako super. A paradoxně na to, že je to sauna, tak jim to na vlastně dobře hraje. Mm -hmm. Jakože ty repláky, člověk by si myslel, že to bude nějakých ciplí a ono to docela jako bylo. Je, takže no. jako dobrý, to byla no, jako dobrá party. Tam aparaturu jako dobrou, no? No, no, Takže to, takže to saunu. doporučujeme. Ja, saunu doporučujeme určitě za mě. Mm -hmm. a, takže to je sauna a povídej ještě něco tam vytáhnout. Co vlastně máme? Tak máme vlastně pochopitelně průvod, kde vlastně budeme mm -hmm. mít organizované místo a spolu zadejte medový vlajky. Mm -hmm. Čím je to máme obrovskou vysokou medový vlajku, že není, není možné to přehlížet. Uvidíme, jestli, jestli se nám povede jako příští kolon, kolonii udělat vůz. Mm -hmm. malý, vůz, uzvučený. A... Jakože ozvučený vazy určitě bodou Nějaký malinký, ale nevíme, jestli nás letos potáhne kůň nebo ne. Přesně tak. Okay. To ještě to byl antropomorfní kůň, to, že? Přesně tak, ano. Takže to byla taková karka, jako i Trakář. Ano. jsme mm -hmm. to upřesnili, protože na českém prajdu nejsou alegorické vozy ty klasické, co známe třeba ze zahraničí. Jednak díky tomu, že je to v historickém centru a druhá, k nevím, jak by vyjeli na letnou. Ale mm -hmm. a Takže ty nejsou a jsou tam ty sky stage, že hrajou z výšky na těch ulicích. No. Ano. Třeba ano. budou i letos, nevím. No, takže to vlastně v rámci průvodu, teda bude skupina ano, medvědí, průvodu. která zase samozřejmě bude združovat všechny, co by chtěli se přidat. I když myslím, to že třeba psi mají vlastní, že jo. Psi mají myslím, že, že vlastní. Noho ale běhají kousek za náma, takže jsme taky běhají všude. Posporu. Oni běhají všude. Vím, jsou veselý. Tak, Takže to je průvod a průvod. ještě v neděli nějaký zakončení? V neděli máme, tradičně už máme rozlučkový oběd, uh -huh. kde máme vlastně u Hubátku ve Vysočanech. Tam se scházíme vlastně po každý na ukončení každého víkendu. Nás mají rádi, my to tam máme rádi. Uh -huh. Dobře vařej. Dobře vařej. Já jsem ještě nebyl teda. Hm. Je Nebět. to skvělý. Hmm. My vždycky jdeme na, oběd v 11 a odcházíme v pět v 6 večer občas, jako okay. když se to povede. Okay takže to je takové jako, chtěl jsem říct branč, ale to je spíš nějaký obědo, jako lunch dinner. No, je to všechno se vším, protože tam jako během toho týdne nemáš moc čas na nějaké to jídlo, když to organizuješ a tak, tak to jako v neděli doháníme. Že? A taky mají výbornou chlazenou kofolu točenou, takže jako tam ty dva sudy většinou zvládnem za s tou skupinou jako za... Ty kofoly, jo? bych se nedivil piva třeba, v Čechách, ale kofoly dva sudy. No, jenže potom tom celém nebo jako víkendu, tak ta jako bodne. To nám jedno, minulý rok vlastně bylo, jakože že vy pijete takový kofoly a jako to pivo, kdo to bude tady pít? My už nechceme vidět alkoholu vůbec, vlastně, nám stačí na kofole. <laughs> okay, tady... tak to je super. A tím to končí nebo A končíme něco? vlastně v neděli večer, končíme Underbear Party. Underbear Party, to bychom ještě mohli mm. trošičku teda popsat, mm. co je vlastně Underbear Party. To je taky v hevnu. To je taky v hevnu. A to je trošku odvážnější. To je odvážnější, tam vlastně původně to byla naked party, jenže tam byl problém s marketingem, že to, že to v sítě to nechtěli pouštět to jako moc to, no. jako propouštět, takže se to toho udělá jako underwear a underbear a vlastně... Takže je to spíš, že tam jsou lidi třeba jenom ve spodním prádle. No, no. jako, je to jako podmínka, že prostě musíš jít minimálně ve spodním prádlo, prádla. Nahý, no. Ok, takže to je jako vážení. To radši necháme. Takhle víme všechno. Dobře, uh, takže to bylo Bear Pride, uh, ne. International Prague Bear Summer. Přesně, Děti nejo. moje, ty vaše názvy, to je hodně slov. Uh, uh, ale je vidět, jak jste se hraná dvojka, protože International Prague Bear Summer má na starosti uh, Jára, ale Venda uh, všechno doplňuje Vysočany, tady to tamhle, takže uh, jste se hraná dvojka, jak je to v pořádku. Tak spolupracujeme. Uh, spolu, tam bylo, tam bylo, ono to jde o to, že prostě do, do to vlastně ten, co to vede, tak to vlastně v podstatě ten jen vyžaduje ty producer, jak vlastně na tom děláme oba, oba dva Ale jako stejným dílem. Stejně. To to a my to třeba rozhodujeme vyšší jako rozhodovací práva v tom, kterou barvičku použije na letách. <laughs> jo, aby někdo měl se, poslední slovo. Mě, ano, přesně, ano přesně tak, aby měl poslední slovo. Aby, se, aby byl někdo ten, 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 je ta jedna ta kontaktní osoba, kterou kontaktovat, mm -hmm. která má vědět všechno. Já. A jinak prostě děláme jako v jako stejně všechno. Jo, chápu. Super. Uh, Bear Pride, Čiky a, a Mr. Bear Election probereme samostatně. Ale ještě mm -hmm. teď, aby jsme dokončili vlastně celou tu oblast jako Prague Bears, tak o, vy jste vlastně jakoby spolek, nebo Prague si spolek. A jak je to o, třeba, co se týče financování toho spolku, nebo jak takový spolek funguje? Uh, takovýhle spolek funguje vlastně na dobrovolné fázi. Uh, členové, který v něm jsou zapsaní, tak uh, nemají z toho žádný profit, žádnou výplatu, nic takového, takže je to dobrovolnická činnost. A financování vlastně toho spolku je uh, pomocí sponzorů kde vlastně se snažíme těm sponzorům nabídnout co nejvíc, jako můžeme, což jsou různé propagace na právě na těch eventech, vystavení banerů, dělání reklamy na sociálních sítích a, a vlastně potom jako je různě zmiňovat, kde můžeme občas někdo si dělá i svůj blog, takže tam je jako zmíníme. Samozřejmě potom máme fotografa na akcích, takže vyfotíme a uděláme jako promo, případně nějaký soutěže. A stále jsme jako otevřený spolupracujeme, protože těch financí jako není nikdy dostatek. A začínali jsme vlastně s tím, že jsme to financovali z vlastní kapsy takovéhle dělání těch eventů. A naštěstí teda se nám povedlo sehnat více sponzorů, takže teď dokážeme to i zafinancovat od těch sponzorů a nemusíme to úplně už financovat z vlastní kapsy. Mm -hmm, něco, něco malinko vlastně získat. Mm -hmm. To znamená, že když by někdo chtěl nějakým způsobem spolupracovat s váma a nějak, nějak to podpořit, tak určitě jste otevřený, takže vás může může. kontaktovat. Stejně tak, když by se třeba našel nějaký. Dobrovolný dárce, tak, tak uh, darům se mezi nekladou. Uh, to samozřejmě nezapomeňte ani na podcast, protože uh -huh. i tady taky přijímáme spolupráce a ne, dary, ne, ne. Uh, takže jsme tu tak jako všichni rádi, že to můžeme dělat. Z druhé strany, uh, uh, já jsem rád, že to tak trochu jako zaznělo, přes všechny tady ty uh, činnosti a organizace, uh, tak ve finále jsou jakoby dobrovolnický, že to ty lidi dělají ve volném čase, dělají to bez nároku na odměnu, takže tomu ten čas věnují, investují do toho vlastně svůj čas, své prostředky a často to mnohdy dělají i vlastně jako z vlastní kapsy plno těch věcí. Tak. Takže, a, takže jakoby, dát to do té souvislosti, že třeba dalo by se říct, že všechny ty věci nejsou jako úplně stoprocentní, že jo? když člověk cokoliv dělá, ale zase je to s ohledem na to, že vlastně jaký máme prostředky a možnosti, jo, nejde, jo, když by byl ten budget jako nějaký pořádný tučný, tak se můžou dělat tak. různé kraviny, ale takhle vlastně v rámci toho, že člověk musí držet ten budget na úzdě, tak si nemůže všechno úplně jako by dovolit třeba tak, jak by chtěl, nebo jak by bylo uh, pěkný, nebo očekávaný, nebo hezký, nebo víte, co to myslím. To, uh, v, v, Čechách existuje ještě jsem samozřejmě další medvědí skupiny, konkrétně mě třeba napadá Brno Ostrava. Mm -hmm. Spolupracujete nějak, jak tohle z toho, funguje, dělá to nějaké věci společně, nebo je tam nějaká kooperace? Mám jasnou <tějí> No, Kooperace bývala, bejv... kooperace v roku od roku to je po každý jinak, záleží, mm. jak se to jako všechno sejde. Moment, momentál, momentálně teďka si všichni jedou projekty jako na vlastní pěst. Mm -hmm že si to, každý si to teďka chce zkusit jako sám, sám jak, jak se to jako vyvíjí, že vlastně teďka má Ostrále bude mít vlastně to svoje Jakoby, taky vědí léto? Mm -hmm. ano, oni mají medvědí meeting. Mít. Mají ho teďka na konci června. Na konci června. Což, ale je to super, jako ten, ten mm -hmm. event jako takový Mají tam místo, na kterých jsme byli, který jsme si zkusili třeba například při mý volbě. A jako je to dobrá idea. A no. myslím si, že to stojí určitě za toto ta, je to. komornější, nežší, že... ale takové, zážitek. Hm? Ano. to sami ty... je v Brně vlastně, my to mají, Myslím, že v zim... ty to mají zase v zimě. Uh -huh. Teďka myslí, prosím, jo. Ty to, to mají to... v období trvánočních no, trhů, na to, jenom, trhu, no. že tak, jako je to takový, je to, takový, je to uh -huh. zase menší, ale je to milý. Mm -hmm. Já fine. zmíním, že v Ostravě to bude teď vlastně poslední víkend, jo. V červnu. Mm -hmm. A uh, uděláme tady, já doufám, že teda teď jako Manny přemýšlím, aby ta epizoda stihla vyjít ještě předtím. A myslím, že to stihne úplně v ten týden, kdy se to koná. Mm -hmm. a, a bude tam vlastně jako exkurze dolů. Já se tam chystám jo. teda, takže jo. vážení a milí, můžeme <laughs> se tam potkat. Budu tam pátek, sobota a bude tam nějaká sauna Medvědí, bude tam výlet Double decker V Ostravě mají Double Decker jako. Ano. A, a <laughs> je, teď je, je, je. jsem zrovna s byl v kontaktu, že by jsem to jako mohl, jako Mr. Bear letošně zaštítit, takže bude projíčka Double Reckoning s mou maličkostí v Šerpě. A, tak a potom dojedeme někam, kam si neptejte se mě, koukněte na ten web Ostrava Bears, Bears of Ostrava a, a budeme tam nějaký vejlet někam na kopec. Jdete na Haldu Emu, to je, ano. to je docela důležitý jako znát, když jedeš do Ostravy. Hlda Ema je vlastně pro ně jako velice důležitá. Tam vznikly mm -hmm. Ostrava Bers. Jo, to je tak že jsem si to tady zazděl. Ano, takže trošku. prosím vás budu zaštiťovat, jo, aby bylo to správně. To. Budu zaštiťovat tenhle ten, ten výlet tím double deckerem a tu výlet vy, na ten kopec, tak to, to, to už zaštiťovat nehodlám, poněvadž to budu rád, když se tam vyškrábu. Je to vysoko? Ty jsi tam byl? Není to úplně vysoko, ale je to cca 45 minut cesty. Jako to, je, je úplně 45 v minut, to je dobrý, já jsem se byl 45 km, to by mě ne, No takže vážení a milí, uh, poznáme společně Haldu Emu a příběh. A pak bude ještě tuším pool party a nějaký další jako takovýhle uh, srandy. Uh -huh. Takže neváhejte a naštivte Ostravu a uh, uvidíme se tam. Pojdete taky do Ostravy, chlapci? Tam to vyšlo, bohužel, že makáme. Ale jako měli jsme to v plánu. Bylo v plánu, ale... to ale nějak no. vymyslet, ale... No. Bordel teda, jo? No, no, takže bordele. já si píšu, chlapci pražský nejedou do Ostravy, okay. A chlapci z Ostravy, zdravím, doufám, že to poslouchají, tady jsme trošku promo udělali. Tak, uh, takže to jsme to zhruba jako probrali. Ještě jediné, co bychom možná mohli zmínit, že existuje ještě volba Mr. Chaser, jenom tak okrajově, to uh -huh. se uskutečňuje teda v Brnu, a v Brně, v Brně, v Brně, v Brnu, v Brně. <laughs> Brně. pardon, sorry, Brně. a uh, co vlastně je volba Mr. Chaser, a Dvěma třema větama. Mr. Chaser je vlastně, jako z překladu je to stíhač, tož, což je vlastně člověk, který je hubenější, a není tolik třeba chlupatý a má strašně rád medvědy, a líbí se mu medvědi a tak, takže uh, tam se většinou bolí takový Tam vlastně jako úplně jako na vzhledu Chasera, ale prostě tam to pojítko hlavní je prostě, aby se mu líbily ty medvědi, má prostě vlastně ty větší kluky. No. takže tady to vychází takový z ty historického trošku Asi stereotypu, tak. ale vlastně je to jakoby někdo zase, ten jakoby význam jako současné je takový, že někdo, kdo chce zase tu komunitu dávat jako dohromady mm -hmm. a otvírat ji třeba tak. právě těm dříve neúplně medvědím ano. typům, ale mm -hmm vlastně dalším lidem, takže to je jako takový pojítko, že vlastně i ten, kdo není jako úplně prapůvodně jakoby medvědem, tak vlastně vůbec nevadí a může Jasně. v té komunitě fungovat. Mm -hmm. Takže je to furt o té otvírání té komunity, uh, komunity ven. Uh, tím jsme uh, zmákli tohle a pojďme teda k samotný uh, té volbě, takže Bear Pride Czechia, která proběhla a Mr. Bear Election mm -hmm. uh, a to je teda Vendovo Parketa, takže kdy to probíhá a jestli nám řekneš, co všechno se vlastně v rámci tady toho eventu několika denního několika děje. Mm -hmm. A probíhá to vždycky, nebo už již tradičně, to probíhá třetí víkend v květnu, což je příští rok by to mělo vycházet od 15. do 18. pátý. A probíhá to vlastně na podobný bázi, takový prodloužený víkend, kde ve čtvrtek většinou bývá mít ten greet, což je setkání se s přáteli protože tam máme spoustu známých, který za náma jezdí, my za nimi jezdíme na eventy, takže tam máme takovou tu možnost, když přijedou dřív, tak si s nima popovídat v klidu, není žádný schon ještě a tak. A v pátek potom bývá většinou sauna, kde jsme vlastně letos jsme měli saunu, a kde se jdeme jako ohřát, potom je Bigger, o kterém už jsme Mám slyšeli. Mluvili, takže už víme, tam, co to znamená, ty vždycky pojmy. představují kandidáti, kteří jsou na ten daný rok, kde se poprvé jako oficiálně představí na živo. A potom v sobotu míváme branč, kde si naspem bříška po pátku. Potom vlastně pro hosty je udělaná vycházka, kde se s průvodcem projdou a potom mají chvilku čas a pak začíná vlastně celkově ten volební večer, který je docela nabitý. Je, je měl by začínat stejně jako letos od 8 hodin, většinou to trvá cca do jedné takové ty oficiality a potom začíná jako party, jako oslava takže, takže mm -hmm. tak mm -hmm. a v neděli ještě tradičně máme obět u hobatku a, a zase Underbird Party. A a Under Party takže ten uh, model je takový podobný s tím letem. Mm -hmm. to jsme probrali ale to co je jiný je ta volba samotná můžeme mm -hmm. se pověnovat tomu večeru, kde se to koná co tam všechno na té volbě vlastně se koná jak probíhá samotná ta volba já to samozřejmě vím, že když jsem <laughs> <ten> celé <laughs> prošel ale dáme tady Vendovi prostor aby nám to přiblížil ať to tady nevyprávím já. tak uh, volba ještě tradičně je v kotelně, v klubu nebo v ateliéru kotelna, který se nachází ve strašnicích a, a potom tam vlastně bývá základem je samozřejmě jídlo, jo? takže bývá neomezený rout, ten je důležitý a potom tam funguje to, že máme zde nějaký porodce, většinou se snažíme pozvat porodce ze zahraničí, to je jeden z důvodů, proč volba většinou bývá jenom v angličtině, protože mám spoustu zahraničních hostů a zároveň teda ty porodci jsou jako ze zahraničí, takže mluví anglicky, tak do to toho vstoupím takhle, mm. že letos bylo teda 9 těch porodců, z toho 7 bylo teda zahraničních, takže anglicky hovořících. Měli jsme mm. teda jako přesně 10 porodců, protože deset. já vlastně jako ředitel volby tam mám taky své nějaké hlasování, takže máme 10 porodců, těch 9 porodců, který byly, jsou jako ty hlavnější, mm. já mám od nich úplně poloviční váhu při nějakém mm. rozhodování. Přesně. – A z těch devíti takže... teda bylo sedm zahraniční. Uh – -huh. a, a takže t, proto to celé probíhá v angličtině, což třeba pro mě nebylo, pravda úplně vždy nejkomfortnější. Uh, a uh, probíhají vlastně i třeba uh, pohovory kandidátů. – uh -huh. Ty vlastně probíhají v mezičase, kdy uh, se vlastně kandidáti představují, protože tam mají své vystoupení, takže zkoušejí nejdřív a potom vlastně probíhají ty rozhovory, kde uh, Poradce se připraví nějakou otázku a kandidát na ní odpovídá. Mm -hmm. Takže to, to je takový soukromý, kde vlastně si můžou ještě popovídat, protože potom kandidáti mají rozhovory i na pódiu, ale z vlastní zkušenosti víme, mm -hmm. že prostě na tom pódiu před těma lidma to nemusí být úplně tak jako příjemný a může být ve stresu, ne- není tam něco zmínit, mm -hmm. ano, není tolik času, tak proto jsou i takovýhle ty soukromý rozhovory, kde vlastně ty poroci poznají toho člověka. Kdy vás káka grillujou, pojďme si to říct, jak to je. Takže tam sedíte, já vám to přiblížím, aby jste jako věděli. Tady Venda o tom moc hezky mluví, ale tak teď do toho stoupím. Takže to sedíte v takové místnosti, kde nad váma hučí ventilátory jako kráva. Pardon za to slovo, ale to nejde říct jinak. A zatímco sedíte v takové značně úzkém křesle, kde máte nohy jak prvnička u sebe úplně na stisk, protože se do toho křesla nemůžu vejít a to nemám tak velký zadek. Tak před váma je zhruba 10 porodců, jo, který mluví teda 9, 10 a 1. Z toho se mluví pouze anglicky, zatímco někteří mají ten přízvuk jako opravdu jako to je kvalita. A, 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 zatím, co hučí ten ventilátor a vedle vás teda ještě stojí právě Venda a Finigi, asi kdyby vás zranilo, tak aby vás zvedli, a, tak se vás ptají na různé otázky a vlastně a, já nevím, jak to celý dlouho trvá, to nedokážu úplně odhadnout, ale myslím si, že určitě čtvrt hodiny jsme tam jako byli na 20 většinu minut. Většinou každý jo. byl jako 20 až 30 minut. No, no. dobře. Takže jako, to, jako přijímací pohovor do práce, jo, tam většinou bývá jeden, dva, jo, HRistka a nějaký váš nadřízený budoucí. Ne, tak tady ne tady je jich deset. A, a normálně vám jako solí otázky jako na tělo. Co tohle, co tamhle, to, jaký je tvůj názor, co budeš dělat, když vyhraješ, co budeš dělat, když nevyhraješ, jaký je tvůj názor na ženy v medvědí komunitě, kam pojedeš, nepojedeš, co si myslíš o tomhle a tamto. Tak a jo, a všechno v té angličtině. Takže to jako je kvalitní záležitost. A potom pohovoru, tam jsme museli všichni kandidáti, jsme byli čtyři, takže vlastně takhle proběhly ty pohovory. A potom pohovoru vlastně jsme teprve, ty byly za zavřenými dveřmi, tam teda nebyla veřejnost. A pak jsme měli teda vlastně pohovor na podu, což byla dvě otázky. Já to uh, si moderátor sám, že jo. To... si, teda to Tomáše Procházky, který mu teda mimo jiné taky nebylo z toho mikrofonu moc rozumět. Já <laughs> asi možná mám musím dojít na ušní, protože mi už angličtinu moc nějak nepřijímají, Nevním, ne? ale a, dobrý, takže tak a jenom, abychom to tak jako do, do, dotvořili, protože to podle mě samozřejmě nikdo, jako, kdo tam jako na tom grillováníčku nebyl, tak nemáš jako vůbec představu. Ano, to nemá, ale je to schválně dělaný, takhle za těma zavřenýma dveřmi a zároveň teda je to i bez těch ostatních kandidátů, že jo, každý ten kandidát hmm. tam chodí sám, aby tam nedošlo nějaké konfrontaci a tak, ano. A měli všichni takhle ještě jako seděli, měli všichni ty papíry. A teď jste viděli, jak jako ten člověk něco jako plknul. A teď oni. si takhle, jo, kdo koukáte na video, kdo nekouká, tak si ho přepněte. Teď tak jako udělali tohle. A zapsali si něco. A já, Tak jsem jako to, to normálně. Vy, jste vylezu ven a postavím mě čelem ke zdi a řeknou střílet. Palte. jako, to bylo velice vtipné, protože se mi dal ty hlasovací archiv, měli hlasovací archivy, na který vlastně oni vám dávají nebo kandidátům dávají body a my podle, podle toho to vyhodnocujeme a dáváme, kdo která se stane vítězem a kdo bude Weissmisterber. A na, to, na tom bylo to nejvtipnější, že celou druhou stranu, a ještě jsem jim to říkal, mají volný právě na ty poznámky, co si tam potřebujou. No a teď nikdo z nich si to samozřejmě nevotočil a všichni to spali pod tu tabulku, kterou tam měli úplně miniaturním písmem, ty poznámky, mm -hmm. jak dělali to, mm -hmm, tak mm -hmm. to tam prostě spali pod tu tabulku. A pak bylo teď, ještě výborné, že vždycky, když žůděl... mm -hmm a něco co se tam jako zapsali, tak ale si dávali jako pozor, aby jako ostatní na toho jako nekoukali z těch poroců. jo. Takže to jsem taky tam jako skrývali, otáčeli, takže proto se nemohli psát na druhou stranu. Podle mě budu muset dát příští dva papíry. Asi a, jo, asi jako, jako, jo. No, jako, můžu vám říct, že to byl teda jako zážitek. Já byl tak jako se na to koukal, a ty jsem musel odešel a říkám, no <laughs> <laughs> to jsem se pak smál, říkám, tak tohle jako, to byl rachot. No, ale tak asi jsem nějaký bod dostal snad. Uh, takže... Jelikož si vyhrál, tak asi jo. <laughs> <laughs> a neboj, <laughs> to se zase i ty z druhé strany ano že budu sedět v té porotě, jo? Možná. No, tak to by potrénoval tu anglickou otázku. Ano, minulý rok mistr tam byl taky z minulého roku, že? jo, takže to vždycky máme jako pravidlem, že mistr Ber je taky v porotě a volí svého nástupce. Přesně tak. rok si to, už. mě to půjde. A třeba, když ty do zahraničí, jako abys porocoval někde zahraničí na volbě, tak taky budeš. Tam mm. to funguje jinak, ale... Já jsem to viděl v Lisabonu. Princip je podobný. Takže to, každá ta volba vlastně je jiná. A potom my tam Máme tady, ještě abych to dokončil, máme tam vystoupení těch kandidátů. Každý si vlastně dělám, to je taková volná disciplína. Leta jsme na tom měli projektového manažera, který nám vlastně pomáhal, což byl Affinity Dark Angel, že jo? Které, s kterou jste komunikovali, jak to má vypadat, nebo co by vám jako doporučila, aby to bylo jako hezké a nějak to mělo nějakou úroveň, že se snažíme tu volbu mít na nějaké úrovni. A takže takhle tam vlastně dělá ten kandidát a potom už se jenom tak jako ukazuje no a mm -hmm. komunikuje s těma lidma jsem si všiml vážení to tady takhle prásknu, že v tom archu ty tam tak jako leželi ty archy jak tak jako kouko, říkám to jsou ty archy a tam byla třeba jako, kategorie jak se k vám jako kandidát v průběhu celého týdne chová nebo něco na ten styl Aha. vlastně jako v ten běžný jako život že to není jenom ta trada dá někde na pódiu a to grilováníčko v té místnosti Cestně, s větrákem Cestě, nad hlavou, ale že vlastně jako i vlastně celkově to jako hodnotějí, což bylo jako docela vlastně zajímavý, že, že, a já jsem teda nemohl na meet and greet, takže já jsem se se všema těma porodcema, nebo s většinou, ne, se všema jsem se seznámil vlastně v té sauně, což bylo jako vtipný, ano. protože poprvé, když jsem je viděl, tak samozřejmě někteří to měli, jiní kolegové to měli nastudované z těch fotek jako z webových stránek, kdo je kerej a samozřejmě, tak znáte mě, ne, tak jsem tak jako kouknu, říkám, aha, OK. Ale kde takže jsem to přesně nevěděl, takže jsem přišel do té sauny a teď se mě tam jako. A ty jsi, Martina, ty jsi tady, ten a tamhle, ten a ty jsme stáli všichni v těch ručníkách, nejenom se v sauně. Až říkám, OK, tak, tak tralala. Tak, takže to bylo jako velmi vtipné, zatímco teda mí uh, spolukandidáti, tak ty většinou byli na tom meet and greet, snad všichni, kromě jo, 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 všichni mě. já jsem nemohl z nějakých pracovních důvodů, takže ty už to měli jako na etii, ty už byli seznámil se seznamovými se se v ručníkách. No dobře. Ale tak záleží na úhlu pohledu. Třeba pro ně bylo lepší. Protože jsi vyhrál, že jo, tak asi pro ně bylo lepší se seznamovat v těch ručníkách než na Meet and Greet. No, aby to tady nevyznělo, že jsme ve finále byli bez ručníků, takže byli jsme v ručníkách, vážení, jo? Ustříněk, ne, na baru, na baru. Bar. Jo, takže aby v to bylo jasno, to si vyprošu. Takže, no, asi jako jo, no, tak vždycky se říká to nejlepší na závěr, tak co bych chodil na Meet and Greet. Že jo? Přesně. Dobře. <laughs> Ale jdém, to a, my, to, my to tam máme i kvůli tomu, jako vlastně ten člověk případně potom bude fungovat za zahraničí, jestli dokáže se nějak odvázat, dokáže vlastně komunikovat s těma lidma. a Zá, Zároveň uh, přeci jenom, no, jako jsou to držitele nějakých titulů, tak jestli se s nima dokážeš povídat, nebo hmm. jestli budeš jenom se bavit se s tou svojí skupinkou a takovýhle, takže tak, uh, proto to tam je, no. Protože když vyjede ten Mr. Bear sám, třeba na nějakou cestu, tak aby tam jako nestala jak trubka vlastně někde v rohu a nic. A by byl živo? prostě schopný sám fungovat. Ano. To by byl pozornost. No v podstatě to, co se děje na stage během volby, je to vlastně poslední, co to, toho Mr. Bára potřebujeme. My mm -hmm. prostě mm -hmm. potřebujeme, aby byl prostě komunikativní, aby dokázal jako reprezentovat a aby nám prostě nedělal jako někde špatný jméno. A zároveň mm -hmm. samozřejmě dotáhl lidi na ty naše eventy, Přesně což tak. my očekáváme, že aby to bylo. A zároveň, aby, tady, to je aby ty organizace s náma navázaly spolupráci třeba na další roky a zvali si právě mistra Bera třeba do poroty a naopak, aby se takhle vypomáhali. Takže a... vážení a milí, slyšíte to? Takže teď všichni, co to posloucháte, dorazíte letos nejméně jednou, aspoň na nějaký bigger party nebo něco, ať mám jako zásluhy, že už jsem to vyhrál. Takže musíte dorazit, jo. Takže půjdeme společně, já tam chodím většinou, skáka na 9 z 10 jdu, takže bigger party v pátek v Hevnu nebo nebo to Summer, zase International tady píkujete. International Prague, Prague Bear Summer, Prague bear summer a, tak tam taky jako dorazíte piknik, pokeca, Ta mezigenerační svečina, mm -hmm. to je skákat se pokud se, po, pokud se povede, bude i stánek na letní letos, stejně jako bylo loni, ano. tak bude i letos možná. Ano. Pokud nám to právě dovolí, tak bude stánek na letní. Já taky budu o stánek na Střeláku zatím na střeláku? Hmm, já jsem chtěl na střeláku a úplně nevím, jestli nám to nejste na společnou řeč. Mm -hmm. na to nemám úplně budget, takže jakže uvidíme. Mm -hmm. a, a, takže tak, takže určitě doražte, zpátky ty message, doražte, ať mám ty zásluhy, jo? ať mě nezvolili nadarmo. Mm -hmm. ano, tak. Mm. A tím bychom uzavřeli asi volbu Mr. Béra, ale přesuneme se ještě, protože čas kvapí ještě, ale máme pár minutek. Tak se přesuneme ještě k Mr. Bear Europe, mm -hmm, protože mm. uh, si řekneme, co je to Mr. Bear Europe. Já rovnou bouchnu tady, že Venda kandiduje na Mr. Bear ano. Europe. Mm -hmm. Letos ano. Letos ano. <laughs> uh, takže, uh, takže uh, co je Mr. Bear Europe? Mr. Bear Europe je vlastně volba medvěda z těch evropských, státu, kde se volí jako se šty, jako je třeba Francie, Španělsko, Polsko, různé evropské státy, prostě, které mají jako volbu mistra Bera, tak potom se bere ten jeden z nich a zvolí se mistr Ber Europe, který zastřešuje vlastně jakoby tu Evropu, Evropu. jako takovou. Tak jako MIS? každý rok. Ano, výrok, ano, výrok, ano každý země tak. a pak je Miss World. To se funguje jako Eurovize a Miss World dohromady. Prostě tak. <laughs> <laughs> no, výborně, tak to se no co těšit, třeba budu kandidovat. A, takže a ty jsi se přihlásil. Ano. Letos je to po nějaký pauze, přes 4 roky teď ano, nebylo, z nějakých organizačních důvodů. A, a kde to bude, kdy to bude, jak to bude probíhat, co ti k tomu řekli? Hlavní volba jako taková se koná 27. A tady je vlastně na lodi v Kolíně nad Rínem. A začíná to, myslím, v jednu hodinu, ale nejsem si úplně jako jistý. Jak tam budete mít odkaz, tak na můj Instagram, protože jsem singl, tak tam to určitě je napsaný, kdy to bude. Mm -hmm, vidíte? <laughs> <laughs> prosím vás, ještě abych měl ty zásluhy kompletní tady u pana ředitele Volby. Tak kdyby nějaký rabáček se mu jako líbilo, napište mu, jo, prosím vás, ať teda... No, kdyby se zlíbil nějakým víš, tak ať napíše. Venda, mm -hmm. mladý, perspektivní pan účetní, jo, 22 Přesně let, veštělecká, uh, jiné kvality, sympatický, slušný. Takže yeah. <laughs> takže tohle se tam vlastně koná, ale jinak celkově ta volba probíhá od uh, 18. od čtvrtka do 21., kdy je to završený uh, vlastně velkým prajdem, který se koná v neděli. A je to při příležitosti výročí vlastně té medvedí organizace, která jí bude už 40 let v Kolíně nad Rýnem, takže myslím si, že je na co se těšit určitě. Uh, uh, a budete, uh, máš třeba už informace o tom, jako kandidát, co ti tam čeká ze disciplíny? Bude tam taky nějaký grillování za zavřenými dveřmi? Uh, a nebo ta nějaký volba vstoupání. probíhá lehce jako? Takovým jinakým způsobem, kde vlastně tam je jenom představení sám sebe a udělat dojem na to okolí, protože to už vlastně jako se od tebe očekává, že musíš udělat ten nejlepší dojem samozřejmě mm -hmm. na ty v ostatní. A zároveň musí, je to už spíš o tom, že jak je máš navázané i spolupráce s tím zahraničním ty, jak, protože tam budou zástupci organizací, který tě budou volit. A tak, takže, takže tam je to už spíš o té spolupráci a není tam žádná takováhle disciplína a samozřejmě většina těch lidí by tě měla znát. Že? A tak je online hlasování? A tak je online hlasování, které Udeme. vlastně začíná v sobotu Mělo by začínat v sobotu, pokud se nic nepokazí, takže... Ale vážení, a... co to teď posloucháte, ať už v týdenním předstihu nebo v oficiálním termínu, tak už hlasování běží. Ano. Začíná a... prostě 15.6. Mm -hmm. A mělo by trvat do, podle mých informací, by mělo trvat do konce týdne před volbou, takže do nějakého 15.7. 15. 15. 7. Zhruba. 15. 7. Ale cca. vy, co to teď posloucháte, tak hned klikáte, jo, ty odkazy máme na webu a Vendovi dáváte hlasy, protože když by to Venda vyhrál, před tak co stípek, nás tak, Když vyhraju volbu mistra Bera Europe 2024, tak příští ročník se koná v našem státě, což znamená, že si přivezeme volbu Mistrber Bera Europe do Prahy. Mm -hmm. A máme se určitě na co těšit, protože mm -hmm. uh, pokud nám přijede jako sedm porodců ze zahraničí na Mr. Berčech, já nedokážu si představit, co bude na volbě Mr. Bear Europe v Praze. No a protože já jsem letošní Mr. Bear, tak bych tam musel se taky podílet, mm -hmm. takže pokud nám chcete zavařit a udělat jako hordu práce, tak tím spíš nám pošlete teda respektive Vendovi hlasy v online hlasování na Mr. Bear Europe. Ano. A ty, ty odkazy na tom webu, nebo pod epizodou a tím pádem ve chvíli, kdyby Venda vyhrál, tak budeme příští rok, v roce 2025 mít volbu Mr. Bear Europe tady v Praze a to by bylo součástí i ty český volbě, nebo by to byl samostatný event? to by byl samostatný, samostatný, samostatný event. Samostatný by to, a, samostatný. Na to jsou dané postupy, jak uh -huh. se musí postupovat, uh -huh. co všechno se musí udělat a uh -huh. tak. Takže tak pár dní že... musíte sehnat. Ne, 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 to ne. <laughs> Naštěstí, ne? To je, je. To, tam je právě ve spolupráci teď, co tam bude ten Pride a je tam a vlastně Christopher Street, že jo? Uh -huh. takže, takže tam to je ve spolupráci v, v tom kolíně nad Rýnem, ale my bychom měli vlastní, vlastní event a myslím, že by se to konalo obdobně jako v kotelně, ale, ale určitě bychom to zvedli na vyšší úroveň. Letos hlasování sbíral vlastně běhající pes, který měl na sobě tablet, takže tam asi potom už bude lítající kobra, nebo nevím. Výborně. <laughs> takže máme se na co těšit, takže doufám, už jste poslali ty hlasy. <laughs> Vážení šoup. Klikáme jo, a posíláme epizodu, do poslechnete až poslete hlas. Takže kdo jste ještě neposlal, teď dejte pauzu, jděte poslat ten hlas Vendovi. Přesně. My vás o to prosíme, žádáme, já na vás apeluji důrazně, já smutně potřebujeme, koukáme. ano, si Venda smutně kouká a Jarda se tady do toho chichota. Takže uh, takže potřebujeme ty hlasy pro Vendu, aby jsme jako byli vidět, když už se tady chlapci takhle snaží uh, v Čechách obecně a v Praze, uh, tak aby jsme byli vidět i v té Evropě jo, a, a aby zkrátka o nás věděli o naší mali. Myčce, protože já, když někam přijedu a řeknu, že jsem z Čecha z Prahy, tak je to strašně vtipný. Někteří jako hm ví, někteří jako koukají, teď neví kam očima, protože ví úplnou čočku. A, a někteří potom to samozřejmě třeba, když je to nějaký. Uh, nechci říct teď nechci se dotknout jako starší ročník nebo to tak ještě v třeba vypadne jo Čechoslovakia. Mm -hmm. říkám jo chlapče, ale to už jako nějaký rok ne teda ano, no? takže protože. je třeba to nás jako propagovali no, v zahraničí ať už v Českou republiku tak i v rámci tyhle komunity takže za ty hlasy za ty hlasy budeme budeme rádi tak, já myslím, že jednak máme poslední 20 vteřin, když bychom tak jako chtěli <laughs> být jako přesný. Takže já myslím, že jsme to v celku probrali. Ale vážení my ještě úplně nekončíme, my totiž přetečeme do basketu, protože nás čeká ten bonusový přídavek a to, jaký byly ty fakapy v rámci té volby a v rámci vůbec eventu, který uh -huh. chlapci organizují, na který se podílí. Ale ještě než přejdeme, bonusový přídavek je potom k slyšení na Forendors, takže kdo nás nepředplácíte. Podcast Gigaise, tak můžete kliknout na odkaz pod epizodou a předplatit si nás na, na Forendors, kde teda tím pádem dostanete epizody o týden dřív a dostanete včetně tady těch bonusových krátkých přídavků, na pár minut. kde vždycky probíháme ještě takovou jednu třeba zákulisní podpultovou nebo nějakou spicy otázku. A pro ty, co nebudete poslouchat dál, tak my se s váma teď rozloučíme. Klukům poděkuju, že přišli tady na tu oficiální první část. Do té se ještě posuneme, uh -huh. takže díky moc a v rámci vaší rozloučení ještě. Vás požádám, jestli máte nějakou jako poselství, zprávu, něco, co byste chtěli, aby zazněl. Něco, co jsem se nezeptal a mělo by zaznít v rámci té veřejné epizody. Tak teď je to uh, váš prostor. Který začnete? Takže ta začne starší. Začne, ja, starší. Ta, ta starší. Kajzerka začne, Jára. Uh, no, čím začneme? Uh, asi takový poselství, že rozhodně by se lidi neměli bát. Neměli by se bát takový ven a že máme, potýkáme se strašně s lidmi, co jako jako nás sledují mm -hmm. a mají strach jít sami a naštívit nás. Mm -hmm. Takže vlastně chceme jim říct, prostě, že, ne, že je v pořádku přijít sami, mm -hmm. že podívat se, že ať se nebojí, že prostě jsme otevření všem, všechny rádi přijmeme, že jako u nás jako fakt máme ten safe space, space a prostě nemusí se bát. Mm -hmm. Super, krásný. Vendo, za tebe. Mm, za mě určitě nebojte se předsudku. Uh, Pragbers a celkově naše eventy mají nějaký obal, a který vlastně je, je už dávno porušený, nefunguje to tak, jak to bylo třeba dříve, nebo jak se říkalo, že to je dříve, takže určitě to přijďte vyzkoušet, nekoušeme, pokud nechcete. Přesně mm -hmm. tak. Děkuji, že jste. A Benda chtěla říct ještě ty hlasy, jo? Do toho to uh, tak je, to uh, tak je. Mr. Berry Europe. <laughs> ano, uh, tam, hlasujte, však, hlasujte, hlasujte, hlasujte. hlasujte. <laughs> a uh, my vám děkujeme, že jste poslouchali. Ještě mnohem víc děkujeme těm, co budou pokračovat v tom bonusu, ale jinak ty, co nepokračujete, tak se loučíme, mějte se krásně a ahoj. Ahoj. Čau, že čau.